Zdravím všechny příznivce webu merunářů na týmuj.cz. Web se již používá skoro 2 roky a až teď se k nám dostali ohlasy a nářky, že ne každý umí web plně využívat. Z tohoto důvodu vzniklo toto instruktážní video, a to s pracovním názvem Jak na věc, sponzorované Institutem pro pomale smýšlející jedince. Tento manuál vznikl na notebooku Lukáše Outůčka, takže tímto děkujeme za jeho zapůjčení. A nyní přišel ten čas na praktickou ukázku. Začneme tedy úplně od začátku, kdy si zadáme do příkazového řádku adresu webu. V tomto případě má Lukin nějakou domovskou stránku, takže mu ji změníme, a to zadáním do příkazového řádku týmuj.cz a potvrdíme Enterem. Zde máme další stránku, kde najdeme na záložku přihlášení a tam vyplníme své uživatelské jméno a heslo. A potvrdíme tlačítkem odeslat. Dostaneme se na domovskou stránku webu merunářů. Zde máme listu hlavních složek webu od tlačítka Aktuálně, kde jsou aktuální věci, články, přes záložku soupiska, kde je překvapivě soupiska, až přes docházku, úkoly, zprávy, galerii, až po nastavení. Web tedy můžeme ovládat přes horní řádek se složkami, nebo co je praktičtější, přes pravou stranu webu, kde jsou pod sebou tyto složky zobrazeny. A můžeme tak snáze ovládat. A přepínat mezi nimi a máme tu i náhled. Důležité je mít tyto složky otevřeny. A to uděláme tak, že klikneme na šipečku a tím si okýnko otevřeme. V tomto případě nejbližší zápasy a události a necháme se takhle otevřené a máme potom přehled. Teď tedy k nejpoužívanějším složkám a jejich zprávě. Na záložce Aktuálně máme aktuální článek, poslední přidaný, většinou k aktuálnímu dění nebo k aktuálnímu zápasu. Takže si ho rozklikneme. Můžeme si přečíst na úrovni odborně napsaný článek, většinou k poslednímu utkání. A také můžeme napsat komentáře. A to tak, že do komentáře něco vpíšeme a můžeme odeslat a zpřístupnit naše poslání stovkám, nebo jim si říct už i tisícovkám dalších uživatelů webu. Z důvodu kvality samotného videa a článku prosím o chytré a věcné komentáře. Nevhodné či jinak urážlivé komentáře jsou více než vítány. Na úvodní stránku se přepeneme opět klikem na tlačítko Aktuálně. Dále tu máme na pravé straně anketu. To je nějaká anketa, kde můžeme prostě hlasovat. Dále pod tím máme události, to znamená nejbližší zápas. Kde si můžeme zakliknout nebo rezervovat účast na příštím zápase, a to tak, že si klikneme do svého tazníčku, můžeme si napsat i nějaký komentář a potom potvrdíme či nepotvrdíme účast na příštím zápase. Další hodně využívanou složkou je složka nejnovější soubory, kde jsou vloženy videa, po případě fotky. Tam se dostaneme tak, když klikneme na záložku Více a otevře se nám složka posledně přidaných souborů. Pokud chceme zhrnout nějaké video, klikneme na jeho název. V tomto případě třeba Autopassierung a následně ještě jednou opět na název videa. Zde si můžeme video spustit, stáhnout si ho do svého fotbalového análu, či pod něj připsat svůj komentář
a následně ho překvapivě tlačítkem odeslat. Zpět opět přes klasické aktuálně. Dále tu máme nejnovější zprávy týmu. Na ně si najdeme, rovněž se dostaneme, takže si klikneme na jí zmíněnou zprávu, která nás zaujme. Zde opět můžeme na zprávu reagovat a odeslat. Případně připsat svoji poznámku a opět vlastně odeslat nebo poslat případně ještě mailem. Komu přesně a následně odeslat. Třeba pro ty, co na stránky moc nechodí, aby jim to mailem přišlo. Ti, co nemají ani mail, mají asi smůlu, i když se právě pracuje na vývoji poštovní služby, kde hlavním partnerem bude Česká pošta, ale to je zatím v nedohlednu. Tak, dále tu máme další složky, jako na poslední přihlášení, či důležité odkazy, což už není zas tak důležité, když z názvu vyplývá opak. Všechny tyto záložky si můžeme rozkliknout i na základní liště, ale není to tak intuitivní, jako je zmíněná pravá strana, kde máme i kompletní náhledy. Události typu založení nového článku či zápasu jsou už trochu jiný level pro zkušené týmaře, ale jako základní seznámení by vám toto mělo postačit. Při opuštění stránky stačí kliknout v pravém horním rohu na záložku odhlásit. Tak, a jsme odhlášeni. Zde se potom přepneme tlačítkem opět na domovskou stránku, kterou hodně a často využíváme. V tomto případě jde opět o Lukášovu domovskou stránku. Pokud by někdo tomuto videomanuálu nerozuměl, má možnost poslat placenou SMS-ku ve tvaru Týmuj pro zpomalené na číslo 999111. Zde je tato služba placená a tato SMS stojí pouhých 99 korun. Zpětně zde dostanete kód, který zadáte na stránce a zde vám vyjede zpomaleně vše, co už bylo zde popsáno, dokonce jako bonus dostanete tento materiál i s posunkovou řečí a navíc i s podrobným přepisem manuálu ve Wordu. Pro některé jistě smysluplná a prakticky využitelná věc. Daddy got nothing to do with rap. Check the facts, expose those cats who pose as heroes, take advantage of blacks. Your government's gangsters, so cut the crap. A war going on, so where y'all at? Fight for power, cause great responsibility. F the police, who's stopping you from killing me? Disasters, fiascos, a loop by PE.